Branko, proč pod nade mnou jsi? Nad tebou jsem. Proč? Tak David, slyší vysílačku, slyším. David Netman, super. Tak Davide, myslím, že můžeme jít tamto. Natáčím jenom, natáčím. Bliká. Co tam je na displeji? Bliká. Červený. Nebliká, je tam jenom, ale odečítá. Jo, super, takže, dobrý, takže dobrý. Jo, minut, super. Tak jo, tak start. Pěkný, a pojďme. Thank you.
Thank you.
vole. To bylo dost nepříjemný teda.
Tak.